Tento cinematik se ze všech nejvíc drží příběhové předlohy. Po těch předešlých videích na Awaken a Warriors vás to asi překvapí, ale všechny souboje v The Call mají nějaký napsaný příběh, který ten cinematik hodně rozšiřuje. Teda až na jednoho. A to na Orna, který má v tomto cinematiku jen pár vteřin a je zřejmé, že vyrábí nějakou zbraň. To už je samo o sobě dost divné, protože Orn se zapřísáhl, že už nikdy žádnou zbraň nevyrobí. Znamenat to může mnoho věcí, jako třeba, že přichází nějaká válka. Třeba s Voidem, nebo s Watchery, anebo s jeho bratrem Volibearem. Těch možností je dost. Tu pravdivou nám ale ukáže jen čas. Jak už asi tušíte, Sejuani a Olaf patří do klanu jménem Spár Zimy. V období tohoto cinematiku na tom ale Spár Zimy není moc dobře. Nemají skoro co žrát a celý jejich klan, jenž je mimochodem jedním ze 2 největších kmenů ve Freljordu, je momentálně rozprostřený všude po Freljordu, aby měli větší šanci přežít. To, jak těžké je přežít na Freljordu, je napsáno v jednom příběhu, který přímo předchází událostem v tomto cinematiku. Jmenuje se Uprostřed zimy a popisuje, jak skupina asi 12 válečníků, včetně Sejuani a Olafa, marně loví jednoho mamuta. Tento nemilosrdný lov a nahánění onoho zvířete trvá snad několik dnů, ale polovina této skupiny bojovníků během tohoto lovu umře. A když teda nakonec ono nebohé zvíře, celé rozsekané, probodané šípy a v podstatě umírající, naženou k útesu, tak se rozhodne skočit dolů. Když dopadne, tak pod ním začne praskat led a mamut se potopí do vody. Takže celý tento asi týden dlouhý lov, při kterém se snažili získat potravu, byl naprosto zbytečný a ještě polovina jejich družiny zemřela. Když se ale vrátí do tábora, vidí tam jakéhosi starého blázna, kterému chybí obě nohy a dokonce i zrak. Jeho jméno je Krieg a možná si ho pamatujete z jednoho z našich Orn videí. Jeho kmen se střetl se Spárem Zimy a on to přežil. Po čemž ho přinesli a jen tak ho pohodili na okraji vesnice na zem. Zeptají se ho, jak mohl přežít, když mu celou dobu nikdo nedával jídlo. Na což jim Krieg odpoví. Nakrmil mě starý Orn v Krpdomu, těsně předtím, než z bouře přišli ti vaši zabijáci. Zvedl mě jako nemluvně a podal mi jednu lžíci vývaru ze svého velkého kotle. To udělal, ano. Tomu Sejuani samozřejmě nejdřív nevěřila, ale on ji přesvědčil o tom, že stačí pouze jedno sousto z velkého Ornova kotle, které člověka nasytí na rok dopředu, a že tento kotel medvědovci Ornovi ukradli. Taky přijde řeč na to, že Spár Zimy někdy v budoucnu bude muset bojovat s medvědovci, které jsme si už nedávno představili v jednom našem videu. Každopádně, když mu Sejuani uvěří, že ten Ornův kotel je skutečně pravý, tak se ho zeptá, proč by jí pomáhal, když pobila jeho klan. Na to jí Krieg odpoví, že celý Freljord je jeden velký kmen a že by to měla konečně pochopit. To by asi mohlo značit, že by se někdy v budoucnu možná mohli spojit Avarosané a Spár Zimy, ať už proti medvědovcům, či Watcherům nebo Voidu. Sejuani se nakonec rozhodne, že půjdou bojovat proti medvědovcům, protože na tom Ornově kotli pravděpodobně závisí existence Spáru Zimy. Ačkoliv z toho asi nikdo z jejich kmene nebude mít radost, tak Olaf se naopak velmi těší, jelikož chce konečně najít smrt hodnou válečníka. Tomu se říká pravý berserker. Ještě dodám, že v tomto případě se jedná o ty normálnější medvědovce, kteří uctívají tu normálnější formu Volibeara. Nejde o ty hororové medvědovce, na které jsme nedávno vydali video. A tak se tedy dostává Sejuani, Olaf a jejich kmen, Spár Zimy, do boje s medvědovci. A jejich cílem je získat onen Ornův kotel, neboť na tom závisí přežití jejich klanu. Atreusův příběh začíná u válečníků známých jako Rahorak. S jeho kamarádem z dětství, Pylasem, společně vylezli na horu Targon. Pylas ale po tomto výstupu na vrchol hory zemřel, zatímco Atreuse a jeho tělo posedl aspekt války, Pantheon.
Z toho, že Pylas zemřel, neměla jeho žena Lula vůbec radost. Každopádně k ní se vrátíme později. Atreusovo tělo tedy bylo pod nadvládou Pantheona, dokud se nesetkal s Aatroxem, který probodl Atreusovo tělo. Zabil Pantheona, aspekta války, ale Atreus, pouhý muž, přežil. Atreusovi se vrátila kontrola nad jeho vlastním tělem. A taky mu zůstala moc Pantheona, společně s jeho zbraněmi, které oplývají nemalou mocí. Takže ta jízva přes celý Atreusův hrudník je po ráně mečem od Aatroxe, kterou prostě nějakým zázrakem Atreus, pouhý člověk, přežil. Zatímco Pantheon, aspekt války, chcípl. Já vím, zajímavé, ale zázraky se asi prostě dějí. Ještě předtím, než se na tu horu rozhodl znovu vylézt, ale došlo k jistému incidentu. Atreus se posedl Viego. Ten musel pod nadvládou Viega vykonávat strašlivé činy, jako zabíjení nevinných a mnoho dalších zvráceností. I přesto, že si to všechno Atreus úplně nepamatuje, utrpěl obrovské trauma a silně o sobě pochybuje. Dokonce je přesvědčený o tom, že ztratil veškerou svou moc. Celé je to hezky popsané v příběhu Zlomený bitvou, kde se Atreus potom, co se osvobodí z nadvlády Viega, vrátí do Rakoru. Tam stále žije ona Pylasova žena Lula. Vyčerpaný Pantheon dojde k jejímu domu a únavou padne k zemi. A pak spí 3 dny v kuse. Když se probere, tak má silné PTSD z toho, jak ho ovládal Viego a už nechce být tím, kým býval. Nemá žádné sebevědomí, jenom pochybnosti a je úplně odevzdaný. K čemuž ještě připálí chleba a Lula mu řekne, že pekař z něj nikdy nebude. To je asi nejdůležitější. Lula mu připomene, že kvůli němu umřel její manžel a že to nemůže vzdát. Že by tím urazil jí a jeho památku. Tenhle příběh opět hrozně moc zkracuju, takže pokud máte rádi Pantheona, běžte si to přečíst. Odkaz bude v popisku videa, anebo prostě vygooglete příběh Zlomený bitvou. Každopádně ho Lula celkem seřve a sfackuje, že co si dovoluje to vzdávat. Načež odejde nazbírat dříví do lesa, aby mohla udělat nový chleba, protože ten připálený se nedá žrát. Když se vrátí, tak tam už Pantheon není. Uvědomil si totiž, že svou sílu musí opět získat stejným způsobem jako kdysi. A to tím, že znovu vyleze na horu Targon, což vidíme v cinematiku. Ale proč tam vlastně bojuje se Solary? No, ještě bych asi měl dodat, že v tom příběhu se Lula zmínila, že Solary jsou dost silní agresoři a zabíjejí všechny, koho jen podezřívají, že patří k Lunary. A že prý by někdo měl tomuto učinit přítrž. Dodala ale, že zabitím aspekta slunce či měsíce se nic nevyřeší. To by nám tedy mělo naznačit, že mimo to, že Atreus nezabíjí vojáky Solary, tak nechce zabít ani tu Leonu. A ke konci cinematiku, kdy vzlétne k nebesům, nastává moment, kdy konečně získává svou sílu zpět. A jako poslední si rozebereme Tálii a Kaisu, které bojují proti Rek'Sai a jejím stvořením, kterým se říká Xerxae. Rek'Sai je totiž jejich královna. Ona socha bez tváře patří dárkince jménem Zolány, která dříve byla božským válečníkem Shurimy, nebo spíše božskou léčitelkou, ale o tom jindy. Zkrátka jde o dárkina, jako je třeba Aatrox a tak dále. Obličej její soše zničil právě Aatrox, protože ji zkrátka nenávidí. To je taky téma na jiné video. Ještě předtím, než se u této sochy ti Xerxaiové vynoří, předchází příběh, kde Kaisa v podzemí objeví dlouhý tunel, který patří stvůrám prázdnoty. Tímto tunelem prochází celé 4 dlouhé dny, než dorazí na jeho konec. Tam objeví již zmiňované Xerxae z Voidu. Dá se s nimi do boje a přitom i tak trochu na útěk na povrch, kde se poprvé setkává s Tálií. Ta jí pomůže tím, že na ty monstra svalí šutry. Kaisa utržila nějaká ta zranění, takže se zotavuje ve vesnici lidí od Tálie. Ti jsou k ní nejdřív podezřívaví, hlavně kvůli jejímu živoucímu obleku
ale pak jí začnou věřit. Všichni se pak vydávají na cestu do města Zolan, přičemž je ale napadají Xersaiové, před kterými je dokáže Kajsa a Thalia uchránit. Všichni si ale uvědomují, že potřebují najít nějaké místo, kde by mohli přežít. Vědí ale, že takhle daleko nedojdou, protože Kajsa zjistí, že podél jejich cesty vede další tunel Xersaiů, což pro ně znamená jasnou smrt, budou-li v cestě pokračovat. Lidé z vesnice se tedy vydají na bezpečnější místo, kde je neroztrhají Xersaiové. Zatímco Kajsa a Thalia jdou do města Zolan zjistit, jestli je vůbec obyvatelné a plné života a tekoucí vody, jak slyšeli. Tam už ale potkávají Rek'Sai s jejími Xersai a pouští se s nimi do boje, což už jsme viděli v cinematiku. A to by mělo být vše, co této dějové linii předcházelo, co se příběhu týče. S touto dějovou linií jsou spojeny dva napsané příběhy. V jednom z nich, jenž se jmenuje Spleť, vystupuje přímo Kajsa a Thalia. Ten druhý má název Bohyně bez tváře a dočtete se v něm něco o té dárkince Zolány. Jejíž sochu Thalia zničila na konci cinematiku. Jelikož jsem vám řekl extrémně zkrácené verze těchto dvou příběhů, tak vám odkazy na ně nechám v popisku. A to by mělo být vše. V cinematiku už jen vidíme, že Kajsa prostě odláká Rek'Sai a Thalia jí zavalí skálou. Pro Kajsu by to nemělo být až tak nebezpečné, protože se ve Voidu pohybuje úplně běžně. Jelikož tam jako malé dítě spadla a prožila tam větší část svého života. To by tedy bylo vše k cinematiku The Call. Nezapomeňte na like, odběr a komentář. Díky za sledování. Čus. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.